Ahoj. Pardon, já tady zkouším nějaký jenom. Tohle je tričko Elvis, to jsem dostal k narozeninám. Bylo mi 8 a 40. A to mi připomíná, že 28. května děláme v Hibernii Aloha from Hawaii velký Elvisův koncert. Norby, je to tak? Potvrď to. Je to tak. Ano. Takže máme večer 28. května v Hibernii symfonický orchestr, lokomotiva a moje maličkost děláme nejslavnější Elvisův koncert Aloha from Hawaii. Přijďte se podívat, těšíme se na vás. Čau. Ne, aloha. Aloha, vlastně. Bej, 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 bej.